tak a máme zbaleno a se zavazadly jedeme na autobus směr Chorvatsko. Autobus je moderní a pohodlný. Jelo se i přes noc. A je to tady, slovinsko-chorvatská hranice. Naštěstí náš autobus projel bez problémů a druhý den ráno jsme už byli v Chorvatsku. Nádherná pláž ve vesničce Drveník. No není to krása? Náš výhled z okna z penzionu pláža. Velký Drveník se můžeme nechat převést trajektem na ostrov Hvar. Chtělo by se to konečně někde vykoupat. Jo, tak třeba tady by to šlo. Musím říct, že šnorchlování mě opravdu začalo bavit. Ve vesnici za ostrok mají i krásný klášter. A památník druhé světové válce. Na plážích je to fajn, ale je taky třeba jet někam na výlet. Pevnostní město Ston a kostel svatého Blažeje. Současná podoba kostela je pouze replika. Původní stavba podlehla následkům občanské války a zemětřesení. Těžba soli byla v minulosti pro město velice zásadní. Město, to je Dubrovník. No dobře, tak to měl Jirka Macháček pravdu. Ano, jsme opravdu v Dubrovníku. Ve vyhlášené kavárně a cukrárně jsme si dali výbornou kávu a palačinku. Tak a jsme zase zpátky v Drveníku. Je, tamhle pluje krásná lodička, kam asi pluje? Tak pojedeme s ní. Plavíme se lodí po moři směr ostrov Korčula. To je krása, co? To je kanón. Výlet to byl krásný. Jen na zpáteční cestě se stala menší nehoda.
díky tomu, že se zvedly v obrovské vlny. Byli jsme celý mokří, bohužel i s foťákem, a ten už to bohužel nepřežil. Tady říkám, že se bojím. Tak Monča si dá zmrzlinku na uklidnění. A už zase nakládáme. Jedeme do Prahy. No, dovolená se povedla, tak zase nikdy příště. Pa, pa.